Tak jedem, jo. Čeličky si zapsučej. Zdravíme z Buenos Aires! Ne, kecám, jsme v Holiday Inn, v hotelu v Londýně a platí to dneska tuhletu večerní hostinu British Airways, protože jsme díky nim a jejich závadě na letadle v Ruzini nestihli navazující let do Buenos Aires. Bo 10 minut jsme to nestihli. No a vlastně pokud bychom ho aj stihli, tak pravděpodobně zůstaneme těž v Londýně, protože se vyskytol menší problém. A sice my máme kúpenú spiatočnú letenku. Spiatočnú letenku máme na august, zase z Buenos Aires. A nemáme víza, pretože vlastne ich nepotrebujeme a v Argentíne budeme mesiac, maximálne mesiac a niečo. No pretože v Argentíne je na 3 mesiace bez víza. Tam môžete byť 3 mesiace ako turisti. Ale pre Aerolinku to vyzerá tak, že my vlastne v tej Argentíne budeme až do augusta. Takže musíme dodať niečo, čo by potvrdzovalo, že sa z tej Argentíny do tých 3 mesiacov presunieme niekam inam. Takže vlastne máme, to je šťastie v nešťastí. Protože kdyby jsme ten let stihli, tak se tohle dozvíme až v Argentíně. Platíme si pobyt v Londýně sami a platíme se nové letenky sami. Ne, to se nedozvíme v Argentíně. To bychom se dozvěděli tady v Londýně a nepustili by nás na letadlo z Londýna do Argentíny. Tady bychom si platili noc na svý vlastní náklady a letenku, kterou jsme měli zaplacenou, bychom platili znova z Londýna do Buenos Aires. Přesně tak. Takže takhle. Takže vlastně máme obrovské štěstí. Děkujeme závadě na levé filanži. Snad zajtra se nám podarí do toho letadla nastupit, snad nás tam pustí. Musíme si zohnať vlastně takhle. Ukazovali jsme jim booking hotelu a to nestačí, takže my musíme zohnať něco, co je dokladom toho, že sa budeme pohybovať. Takže letenku, lístok na vlak, lístok na autobus, kedykoľvek v rámci tých 3 mesiacov, respektíve 90 dní z Argentíny smerom kdekoľvek. Ale zase sme dostali krásne nažerat. Když nestihnete kvôli British Airways následující... Navazující let. Tak vám daj tenhle ten balíček, zaplatí tady hotel Holiday Inn a já se chci podívat, já vám ukážu, co v tom balíčku máme. Jo. Deodorant, pyžámko, hele, kartáče, žiletka, šampónek, tady nějaký krém na ruce a na tělo, tělový krém. Co je shaving krém? Na holení. Jo, to je na holení, jo, na holení krém. Řeben, kartáček a tampon, ne, řitní čípek, šípek. Asi pasta. Jo, to je pasta. Jo, to je pastička malá. Hrad Windsor je najväčším obývaným hradom na celom svete. My máme dôkaz, že opustíme Argentínu. Lístky na rýchloloď z Buenos Aires do Uruguay. Který nakonec nikdo vidět nechtěl. Já jsem se prošel v argentinské televizi.
myslím, že tu čekali na mě všichni. Jsem si chtěl taky udělat selfiečko s fotbalistama. Před pár hodinama, asi dvěma, jsme přiletěli do Buenos Aires z Londýna, konečně. A už Buenos Aires zase opouštíme a jedeme trajektem tady tou rychlolodí do Montevidea, do Uruguay, jenom takhle přes řeku. Ale to bychom nebyli my, aby nám to šlo všechno takhle jako v klidu, že jo? Luboši, co se všechno stalo? No, všechno, tak stala se jedna věc. Jsme se okradnout taxikárom, takže nás Argentina privítala velmi vřele. Ale zase na to, že na našich cestách je to asi teda určitě prvýkrát, čo nás někdo obalamutil. Vůbec nechápeme, jak to stalo, ale taková... dostal asi dvojnásobok ceny. No prostě asi o 800 jsem okrát. A byla to taková úplně turistická klasika, v každém průvodci se to dočtete, co nesmíte udělat. My jsme to nějak udělali, aby jsme tuhle tu loď blbou hnusnou stihli. A já jsem si rozbil telefon. Takže ten je úplně kaput. A jinak se máme krásně. A on před náma takhle dělal ty peníze, že mu ještě máme něco dát a ze stovek udělal 10 pesos jenom. To musí být kouzelník, jak ne, protože to jsem v životě nikdy neviděla. Mají na to kurzy. Asi to nedělal poprvý. Tyhle přejíš s kartami.